Thank you Ahoj, tak já se jmenuji Marek Španěl a jsem moc rád, že mě tady kluci z Vision Games pozvali na povídání o počítačových hrách, protože počítačové hry mě provází doslova celý můj život. Narodil jsem se v roce 1973, což je rok, kdy se narodila taky první počítačová hra Pong. V té době asi jako novorozeně jsem netušil, co mě v životě čeká a že skutečně takovou moji hlavní vášní a celou, celou moji profesní drahou mě budou právě počítačové hry provázet. Byla to doba, dneska se říká, socialismu nebo komunistického režimu, takže byla to doba zvláštní, ve které jsem vyrůstal, ale měla samozřejmě i svý pozitiva, jak už to v životě chodí. Takže já jsem vyrůstal na pražských sídlištích, původně na Proseku a pak teda Nevím přesně od kolika let, možná od třech, čtyřech let jsem vyrůstal na Jižním městě a jsem takový dítě Jižního města, který mě hodně, hodně formovalo. Když bych to vzal k těm počítačovým hrám, tak první počítačová hra, kterou jsem kdy hrál, byl asi ruský turnír nebo sovětský, což byl klon právě té hry Pong. To si myslím, že by mohlo být někdy tak v roce 1978 na nějakým, zájezdě lyžařským s Československou tehdy televizí, protože moje maminka to byla programátor v Československé televizi v té době, takže jsem zažíval docela zajímavý akce právě díky díky těm uh, jejím kolegům a kolegyním z té Československé televize, různý tábory a tak dále. Takže tam jsem poprvé asi držel v ruce právě ten turnír, což byl klon Pongu. To je takový jako tenis Tenis, kde jezdí dvě čárky. A v podstatě to mě začalo bavit, ale ještě, ještě to bylo takový, že počítačové hry opravdu byly na začátku a málo kdo si uměl představit, co všechno z nich vzejde. Takový skutečný zlom podle mě přišel až pak na tom Jižním městě, kdy k té naší modré škole dozadu přijela maringotka s videoherními automaty. Ta byla permanentně narvaná. To bylo na tom sídlišti absolutní jako zjevení, v podstatě. Budou to nějaký počátky 80. let, neumím říct, jestli jak 82, 83. To už dneska těžko si vzpomenu, ale tam skutečně byly vynikající hry, jako Space Invaders, Battle Zone, Parsec se mi hodně líbil. Takže tyhle, tyhle hry, které v té době sice třeba nebyly na západě už ty nejnovější, nejlepší, tak tady pro nás to bylo opravdu absolutní, absolutní jako zjevení. No a pak se podařilo, že náš nejstarší brácha Patrik, eh, fyzik, eh, se mohl už někdy snad v tom roce 83, tuším, vypravit do Švédska na fyzikální olympiádu a z fyzikální olympiády dovezl, dovezl počítač Texas Instruments 99 což mělo některé výhody a některé nevýhody. Nevýhoda byla, že ten počítač v té době už začínali počítače v Československu socialistickým se objevovat. Především to bylo ZX81, což byl asi nejlacinější počítač ze západu. Možná už se v té době začaly objevovat první ZX Spectra a Atari 800 a Commodore 64. Počítač Texas Instruments 99 lomeno 4 byl opravdu exotický, dá se říct, v celé Evropě. Byť to byl první domácí počítač vůbec. Byl to 16-bitový americký počítač z roku 79, ale v Evropě se pravděpodobně nikdy moc jako neprosadil. Takže jsme měli doma počítač, ten se dal zapnout. Brácha byl šikovný a připojil ho ke kazetovému magnetofonu, což nevím, jestli dnešní Dnešní divák, posluchač více je kazeťák, ale kazeťák to je podle mě takový jako symbol symbol těch osmdesátých let. Ta kazeta, kazeta umožňovala pouštět si hudbu, umožňovala si ale taky pouštět počítačové hry pak do těch počítačů. Takže řekl bych, že magnetofonová kazeta to je asi taková největší artefakt té doby. A k tomu se ještě možná pak dostaneme, protože to hraje dál roli ještě v dalším pokračování tohohle, příběhu, který trvá půl století, tak se předem omlouvám za to, že to možná bude dlouhý, ale starý muž vzpomíná na svoji herní dráhu. Takže kazeták se podařilo bráchovi nějak přidrátovat, černobílou televizi Junos, sovětské výroby a téměř už nic nebránilo tomu začít tam hrát hry, jenom že kde ty hry vzít. Takže nakonec se ukázalo, že hrát hry znamená zapnout počítač, spustit programací jazyk Basic a nějaké hry se tam snažit kutit. Manuál tam byl na příkazy Basicu a v té době vycházely už počítačové časopisy v Československu. Pamatuju si, myslím si, že se to jmenovalo sdělovací technika, informatika, nejsem si jistý, já určitě byl časopis Věda a technika mládeže, ve kterých se občas objevovaly články o počítačích a v té době, kdo se zajímal o počítače, tak bylo takovou součástí toho, že se učil programovat. To prostě patřilo k tomu, že má člověk doma počítač, tak se učit programovat. Takže jazyk BASIC byl dost zásadní a kromě jazyka BASIC se používal hodně assembler, protože ty počítače byly na jednu stranu úžasný, když si vezmeme, že to byly procesory s frekvencemi někde 1, 1 MHz, paměť byly třeba 16 kB, což říkám, dneska, když se podíváte do kapsy na svůj mobilní telefon, tak frekvence měříte v gigahercích, takže jako několikrát, tisíckrát výkonnější počítač nosí každý člověk dneska v kapse. Každý hodinky, každá prostě pomalu už vypínač v dnešním domě, jako má v sobě podstatně výkonnější počítač, než byl tehdejší domácí počítač nebo herní konzole. Možná tohle byl i rozdíl v tom, nazvěme to východním bloku nebo Československu. Na západě vždycky byly hodně rozšířené herní konzole, kde prostě hráči konzumovali hry, pařili, byli to prostě konzumenti a pařani. Tady v podstatě v tom počátku dá se říct, že každý uživatel byl takový spíš hobista, který jako si učil se něco programovat, snažil se něco bastlit k těm počítačům, takže ta scéna tady byla odlišná, což bylo daný charakterem té společnosti a řekněme celý té situace. Troufám si říct, že to nějakým způsobem vytvořilo na druhou stranu podhoubí tady právě třeba ty herní scény, která pak e, o mnoho desetiletí později začala jako hrát významnější roli. Texas Instruments e, byl super, ale skutečný zlom nastal o rok později, kdy brácha už tehdy ve čtvrtáku, Patrik, vyrazil na další kolo fyzikální olympiády tam podle svého hesla není důležité zúčastnit se, ale získat cenu, tak přivezl laser, ten se podařilo nějakým způsobem odprodat nějakému podniku, asi meopta nebo nevím čemu, za to dostal relativně dost tehdejších peněz, něco pomalu jako ekvivalent roční, ročního, roční, roční mzdy nebo platů v té době, takže byl jako boháč do nějaké míry a mohl vyměnit u vexláka ty koruny získané za ty druhý koruny, kterým se říkalo bony, což je taková jako ukázka toho, jak tržní, tržní ekonomika si nachází cestu v, i v režimech, který nemají rádi. Takže teoreticky ten jeden bon byla poukázka na jednu korunu československou, ale ten tržní kurz nakonec byl okolo pěti koruny. Takže víceméně to atárko stálo zhruba pět tisíc tehdejších korun a jeden tisíc tehdejších bonů. Ty bony se získávaly obtížně, ale v zásadě většinou před obchodem Tuzex, kde se ty atárka dali objednat, tak postával vexlák a dalo se to tam s ním vyměnit. Takže jste mu dal 5000 korun, on vám dal 1000 bonů, vy jste si došel do Tuzexu. Tam bylo jediné zklamání, já jsem si myslel, že se dojde do Tuzexu konečně a tam jako to atárko si člověk odnese, ono se ukázalo, že to funguje jinak, tam se složilo 1000 bonů a pak se čekalo další tři měsíce, než Tuzex dodá Atárko. Nicméně, řekl bych, někdy na přelomu roku 84-85 konečně bylo doma to Atarko, což už byl počítač díky tomu, že se právě prodával v tom Tuzexu. Tak byl to počítač rozšířený poměrně masově a už člověk mohl znát i někoho dalšího, kdo třeba časem to atárko měl. Takže už začaly vznikat nějaké kontakty a začal, začal existovat i nějaký software, který se dal získat z toho řekněme, profesionální té scény z toho, z toho, zahraničí. Takže tím se dostáváme zhruba do toho roku 84-85 a to je ten zásadní moment, kdy prostě u nás doma se objevilo Atárko. A dá se říct, že od té doby teda mám, nebo měl jsem, teď už se dá říct, že je to splněný sen dělat počítačové hry. Mám dva bráchy, Ondřej, Patrik, takže Ondřej, ten je o dva roky starší, Patrik je o šest let starší. Oba jsou prostě šikovní programátoři, chytří lidi, takže oni byli takový moje vzory, a zároveň oni byli ti, kdo uměli všechno. A já jsem byl spíš ten, kdo koukal a snažil se zjistit, co by se dalo ještě někde udělat, takže jsem se tak okolo nich ochomítal jako mladší, mladší týpek a snažil jsem se s nimi něco jako dokázat. Takže Ondřej, Později byl hlavní programátor v Bohemia Interactive a dělal hry jako operace Flashpoint a tak dále, a k tomu se dostaneme potom. Takže v té době e, začínaly vznikat naše první domácí hry na prvních domácích počítačích. Ta úplně první hra, ta byla ještě na tom Texas Instruments 99, to si pamatuju do dneška, tam v té době byla jenom černobílá grafika na Texas Instruments, e, tam jezdil... Takový duch na cimbuří a sbíral vajíčka, které tam z padaly. To možná pamětníkům připomene něco, protože v té době se tady začala prodávat zase jakási kopie těch západních her. A to byla hra Nupagadí, sovětská hra, kde vajíčka jste sbírali, který tam, myslím, házel vlka. Zajíček sbíral vajíčka podle tehdy populárního kartunu sovětské provenience jen počkej zajíci, což byla taková kultovní, řekl bych, jako v té době kultovní záležitost. Takže pak jsme se pokusili udělat svlékací pokr, kde jsme teda zdigitalizovali z nějakého hambatého časopisu slečnu na milimetrový papír a dostali jsme ji do toho počítače v, v, v podobě těch bytů <laughs> byt jsou jedničky, nuly, takže eh, jsme dokázali tu slečnu, ty její kontury krásný tam dostat a cílem bylo udělat jako Pokr, což jsme někde viděli, že hrajete pokr a e, podaří se vám ji postupně jako sléknout. To se nám nejenom nepodařilo ji sléknout, nám se nepodařilo to ani dodělat, takže tahle hra nikdy jako nevznikla. E, ale přišlo Atarko a to už bylo tohle zapomenutý a už jsme mohli začít dělat prostě autíčka a různé další hry, kde tam už začínal se rodit ten sen jako dělat to profesionálně. První hra, která je dochovaná tak to je hra, která se jmenuje Blood, což je z roku 1987 právě proto Atari 800. A ten Blood bylo takový třírozměrný bludiště, kde jste jezdili buldozérem a cílem bylo dostat se z toho bludiště. Takže jste bloudil v bludišti, viděl jste mapu a cílem bylo dostat se prostě ven. Dneska to vypadá banálně, ale v té době třírozměrná hra byla poměrně jako úkaz v roce 1987, tu hru můžete najít dneska jako nazvěme to Abandonware pod emulátorem Atarka, dá se to prostě pustit. Takže to byl náš první skutečný jako vydaný počin v roce 1987 a rodil se ten sen jako prodávat software nebo prodávat ty hry, být prostě profesionální tvůrci her a softwaru. Ten sen nakonec teda se ukázalo, že v tehdejším režimu je dost nesplnitelný, byť se tady objevovaly nějaký první nevím, tehdy se řík, používalo to sovětské slovo chozrasčot. To byla taková ta myšlenka, že se dovolí někomu vyvíjet nějakou svobodnou podnikatelskou činnost. Bylo to ale takovým způsobem pojatý, že to pro naivní lidi moc nebylo. Asi to spíš bylo pro nějaký jako starší a zkušenější, takže ukázalo se, že prodat ten software jedině jde přes nějakou pobočku tady z Vazarmu, a že vlastně z prodaný kopie toho softwaru dostanete třeba korunu nebo dvě a oni by to prodávali za 300 korun, to nevypadalo jako moc funkční business model. Takže navíc to byla teda doba pořád toho uvadajícího pozdního socialistického nebo komunistického režimu. Ten režim se tvářil, že buduje teda komunismus, ale že ho ještě nevybudoval a že jsme zatím ve stádiu socialismu. Takže ten socialismus byl takový zvláštní pokrytecký svět. Takže v té době člověk taky kromě jako tvorby her, tak měl i jiný sny, co se týče třeba nějakého jako svobodného života. Takže snažili jsme se mít třeba k počítači tiskárnu, což v té době ten režim tiskárny speciálně neměl vůbec rád. Obecně tam byla myšlenka, že jako informace je potřeba hlídat korigovat, regulovat a proto právě třeba tiskárny nebo v té době takzvaný Xeroxy, kopírky, což synonymum byl Xerox, což si dovolím odbočit, že firma Xerox vlastně je pozapem, pozapomenutá a přitom to je firma, která v zásadě definovala moderní počítače. Jo. Apple, Apple jenom kopíroval Xerox, dokonce za to Xeroxu dal podíl v Apple. A v zásadě, co se podařilo Apple, je, že Xerox, který byl extrémně drahý počítač, ale uměl všechno, měl myš, měl grafický rozhraní, měl dokonce de facto ekvivalent internetu, to je jako absolutně ultimátní stroj z nějakého roku, teď nevím, 74, tak tenhle stroj Apple dokázal o těch pět let později přetavit do stroje, který nestál už 100 tisíc dolarů, ale nějaký, nevím, jestli tisíc třeba dolarů, tak to byla ta revoluce, ale ta skutečná inovace, ta byla v laboratořích Xeroxu, jo, a Xerox Dneska se už ani možná lidi nepamatují, že to jsou kopírky, ale Xerox byl skutečně, to byla ta firma, která dokázala udělat inovace a vymyslela v podstatě moderní domácí počítače. Takže, ale zpátky teda k tomu socialismu, tam v zásadě eh, technologie na kopírování informací ten státní režim si myslel, že je potřeba regulovat. Proto tiskárny byly strašně omezený a vlastně první tiskárna, která se dala získat, byla jednojehličková tiskárna, což je hrozně legrační, ta tiskla jednou jehličkou. Takže to tisklo poměrně dost pomalu ty texty, ale Patrik, ten nejstarší brácha od někud přivlekl eh, věc, která se jmenuje dálnopis a dokázal připojit ten dálnopis na seriový interfejs toho atárka, takže my jsme tam dokázali tisknout strašně rychle jako texty, ale na tom dálnopise nebyly háčky čárky, ty se tam museli dokreslovat pak ručně. A jinak ten dálnopis, to je v podstatě jako obrovský psací stroj, ale spíš si to představte jako kulomet, který opravdu jako má obrovskou jako sílu a pálí tam ty písmena. ten zvuk byl jako z kulometu zhruba. <laughs> Takže jsme byli schopni i tisknout nějaké věci. V té době jsem teda občas už začal přepisovat nějaké věci. Tam do toho vstupují už roky, kdy ten režim jako se rozpadá, ale začín pořád ještě jako kouše v podstatě. Jo. Takže eh, velký dobrodružství bylo dostat se třeba ke knize pán Prstenů, která prostě byla eh, považovaná za závadnou literaturu, takže kolovaly takovýhle, jako, takovýhle věci a člověk to hrozně prožíval, Hvězdné války, to jsem znal jenom z vyprávění a to mi stačilo, to byla jako pohádka, kterou jsem prožíval a představoval jsem si, že jednou to uvidím. Počítače v té době mimo jiné reprezentovali svobodu. Jo. Počítače byly západní, byli do nějaké míry ten režim tak úplně jim nerozuměl, což je taky zajímavý, protože řekněme v 50. možná počátkem 60. let i ten komunistický režim vnímal význam počítačů, pak tam došlo k nějakému posunu a nějaký jejich jako vědec prohlásil, že kybernetika je buržoazní pavěda a začali poměrně jako to trochu tlumit. Takže z nějakého důvodu tady třeba v 50. a 60. letech se objevily relativně pokročilý počítače, ale pak to zaostávání bylo Markantní, takže my jsme skutečně byli jako extrémně zaostalí z za hlediska výpočetní techniky a vůbec jako programování. A to byl skutečně jako ten v té době vysněný západ, který to, který to reprezentoval. Takže si myslím, že ty počítače určitě v sobě měly i hodně toho prvku té svobody. Byl to svět, který nám otvíral dveře i do té části světa, kam se člověk jinak jako nepodíval. Takže. V té době počítače to byla výhradně záliba pár profesionálů, třeba mojí maminky, což byla programátor, ale pak mladých chlapců, který prostě chtěli hrát hry a učili se programovat. Takže už na té základní modré škole v tom jižním městě eh, možná byl jeden nebo dva kamarádi ve třídě, který pak už měli počítač třeba Atarkou, jsme si o to mohli povídat, mohli jsme si tvořit. Ehm, a k tomu jsme teda samozřejmě jako se chystali, jak svrhneme ten komunistický režim, takže e, mohli jsme konspirovat, jako, takže e, poslouchat Karla Kryla. Založili jsme si ve třídě tajnou organizaci Z, která měla symbolizovat dvě sedmičky otočený a tajně jsme schystali, jak ten režim budeme muset svrhnout. Takže jsme byli odbojová skupina v sedmé třídě, která poslouchala pod polštářem zakázaný vysílače a představovala si, jaký to je v té Americe a tak dále a tak dále. Takže to byla taková doba dneska uh, už jako těžko, těžko možná představitelná v některých ohledech, i když v některých to občas připomínám, tak uvidíme, jestli se tam zase dnešní generace bude schopná dostat. Ale pak přichází ten zlom, což je ten rok 1989, uh, probíhá takzvaná sametová revoluce, což je obrovská jako euforie, úplně e, představa, že se ze dne na den ocitáme ve svobodném prostředí a otvírají se nám veškeré možnosti. Relativně někde okolo té doby, myslím si dokonce krátce předtím, Atarko u nás doma nahradilo Atari ST, takže Atari ST byl vyspělejší 16-bitový počítač, Část lidí zná možná Amigu, Atari ST, ono to spolu má hodně společného, oni ty počítače vycházejí z podobných jako líhní. Atari ST, řekněme, nemělo tak vyspělý čipy na některé herní disciplíny, co mělo zajímavý, mělo MIDI interface, takže se k tomu dali připojit klávesy a bylo to docela zajímavé na tvorbu hudby, to Atari ST. My jsme teda byli takový už Atari fanoušci v té době, takže Atari ST bylo logické, logické pokračování a od roku 89 e, naší hlavní platformou je Atari ST. Tam v tom kvasu e, té doby já jsem šel studovat fyziku ve šlepěch svého nejstaršího bráchy. Ondra ten studoval informatiku, což bylo tehdy součást jako matematického studia, já si myslím na tom matfizu. A už jsme jako kutili další a další hry, což je vtipný, protože ještě za toho socialismu v nějakém pořadu aktuality tam Ondra byl na nějakým programátorském táboře letním. A byť o tom nic v té době moc netušil, tak tam na kameru říkal, že budoucnost patří jazyku C. Ale to byl třeba rok 88, takže v socialistické televizi se blízknul tím, že prohlásil, že budoucnost patří jazyku C. Nicméně my jsme spíš v té době programovali v Pascalu a v Basicu a občas v Assembleru. Jazyk C jsme objevili až po několika letech, kdy se ukázalo, že vlastně C a speciálně C++ jsou prostě mnohem rychlejší, generuje mnohem rychlejší kód než ten Pascal. Ten prostě tak dobře jako neběžel. V té době já jsem měl nějakou krizi životní, kdy jsem přemýšlel, co dál. Hodně mě bavilo tvořit na počítači hudbu. Bavilo mě tvořit ty hry, úplně mě nebavilo chodit do, do té školy na ten matfis, takže tu školu jsem opustil a hledal jsem, co by tak bylo a v tu samou dobu Ondra se bavil uh, s panem Pavlíčkem z firmy JRC, že by tam mohli prodávat právě ten náš software nátárka. Firma JRC, uh, o ty ještě pak uslyšíte v tom dalším povídání, protože tam začíná, ta profesionální dráha i moje a tam začíná vlastně příběh Bohemia Interactive uvnitř ERC. Takže pak tam byla možnost jít na nějakou brigádu a už jsem tam jako zakotvil. Tuším, že to bylo v září roku 92, kdy jsem tam nastoupil jako prodavač a skladník. Takže tam jsem mohl prodávat hry, prodávat Atárka, prodávat Commodore 64 a věnovat se už konečně profesionálně tomu, co mě jako bavilo. Slávek Pavlíček to tam byl šéf toho JRCčka a JRCčko bylo hodně postavený na tom, že dokázalo prodávat Atárka a taky k nim prodávalo kazety, na kterých byly nahraný ty hry pro Atárku a Commodore 64. Takže ta kazeta to byl opravdu takový artefakt, protože kazeta se dala duplikovat. To je na tomto zajímavé. Jo? Jako kazety se kopírovaly. Takže kopírování kazet, ať už hudby nebo softwaru, bylo zásadní. A pro firmu je RC, což e, ten název e, znamenalo Jiří Richter Computers nebo Jiří Richter Company, na to se názory liší. Ale Jiří Richter skonstruoval věc, která se měla Turbo. A Turbo bylo vylepšení standardního Atari kazeťáku, který nahrával strašně pomalu. A Turbo de facto čtyřnásobně zrychlilo a, a dá se říct, že i zkvalitnilo, zkvalitnilo ukládání těch her na těch kazetách toho atárka. Takže to byl takový výrobek, který definoval do nějaké míry to ERC, protože tam byla ta původní česká jako výroba, která umožňovala se taky odlišit a mít nějaký produkt, pro který ty lidi prostě přijdou. Takže i ty, co si u nás to nekoupili, tak přišli si nechat namontovat to turbo do toho svého kazetáku a tím jsme mohli jim třeba prodat i nějaké další produkty, software a podobně. Moje dráha VRC začala na stánku ve staroměstské tržnici, ta už dneska, myslím, je zavřená, ale v zásadě mezi zeleninou a výkupem lahví se měl stánek o velikosti, nevím, 10 metrů čtverečních, dejme tomu. Tam jsem teda prodával, prodával software a hardware uprostřed té tržnice. Slávek mi řekl, kolik musím utržit, abych se uživil. Tak jsem se snažil, byl to takový kapitalismus. A vždycky týden jsem tam byl já, týden tam byl kamarád Otavertátko a střídali jsme se, a měli jsme takovou rivalitu, kdo prodá víc. A druhý týden jsme byli na Strahově, na takzvaném velkou obchodě, což byl, byla prodejna papírnictví, která se v takzvaný ještě na, úplně na konci toho socialismu přeměnila. V ta, v, myslím, že se tomu říkalo malá privatizace, to právě navazovalo na ten Chozraščot nějakým způsobem tak vlastně bylo možné tam vyvíjet tu podnikatelskou činnost v té prodejně toho papírnictví, ale bylo povinností zachovat tu činnost pro ty studenty, což byl především prodej papíru, toaletního papíru, nějakých kancelářských potřeb a kopírka a do toho velkou obchod. Takže se tam jako střídal student, který chtěl okopírovat dvě stránky a obchodník, který si přijel pro zakázku, kde se mu mělo připravit třeba 10 atárek. Bylo to takový dynamický, dravý chaotický, punkový všechno, ale vlastně jako za mě super. Tam taky možná stojí za zmínku ten talent podnikatelský toho Slavomíra Pavlíčka, kdy třeba na ty Vánoce první, co jsem tam byl, tak vzal tam do komise Commodore 64 z nedaleký prodejny PC Shop, což byl takový jako obrovská prodejna PC, kde PC stálo, já nevím, 200 tisíc korun. Commodore nebo Atarko stálo třeba 5 tisíc korun, takže člověk jako z toho stánku stlučenýho z té šel se podívat nebo šel vyzvednout ty komodory do té komise, tak šel do toho velkostánku a říkal si, to je úžasný. No a pak, že jo, po těch Vánocích nějak Slavomír Pavlíček prostě převzal tu prodejnu, takže se člověk pak přesunul a prodával v tom velkostánku to bylo takový jako pozoruhodný v podstatě, takový rychlej růst v podstatě, který jako jsme zažívali. Což se pak e, pokračovalo dál, protože začínal herní software a to je RC rostlo a tam v té době to bylo pro mě jako dvojkolejný. To znamená jedna kolej a to byla ta moje hlavní, hlavní vášeň byl vývoj počítačových her. Druhá kolej byl biznis s počítačovými hrama. A obě ty koleje byly zajímavé, zatímco vývoj počítačových her v té době až takový terno nebylo, tak ten biznis rozhodně jako rostl. Nakonec se tu etablovaly dvě hlavní firmy na tom trhu. Jedna se jmenovala Vision a časopis Kore, pak firma JRC, kde to byl jako brutální konkurenční boj těch dvou subjektů. JRC nakonec taky, aby mělo časopis, tak nějakou dobu dělalo časopis Level. Ono to v té době ani moc jinak nešlo. Tam jsme se i domluvili teda se Slávkem Pavlíčkem, že by jsme udělali komerční hru, takže přichází první komerční hra Invaze z Aldebaranu. Ta už je dochovaná, je dochovaná v rámci dnešní hry Take on Mars, takže ta už se dá vidět, dá se zahrát. To byla hra pro Atari ST, vznikla jako reklamní hra, dostali jsme 5000 korun od Slávka Pavlíčka a firmy RC a mohli jsme to prodávat. To už bylo na disketě, 3,5 palcová disketa, co je to disketa, to nevím, jestli všichni víte, ale v zásadě disketa bylo takový magnetický, magnetická placka strčená do plastové krabičky, která uměla ukládat a načítat data. Diskety v té době byl základní nosič, nosič informací. Disketa v podstatě vycházela z, toho magnet, z té magnetofonové pásky, ale měla jednu obrovskou výhodu, že ta na té disketě mohlo to vyhledávat informace napříč, když to magnetofonová páska nebo ten kazeták, kde byla ve schovaná magnetofonová páska, jel jenom lineárně, takže jste musel dost složitě tam převíjet, abyste se dostal kam chcete, když to disketa tam mohla cestovat ta čtecí hlava eh, volně, takže měla výhodu náhodného přístupu k těm informacím relativně plynulýho. Takže na disketě byla invaze z Aldebaranu a Prodávala se, to byla ta moje největší radost, kromě prodávání toho softwaru těch cizích, když se prodala prostě naše hra a my jsme z toho měli dokonce svůj podíl, jestli si, si vzpomenu dobře, jak to bylo 50 korun z jedné kopie, takže se třeba za měsíc prodalo pár kopií. Kromě toho jsme prodávali trochu úspěšnější produkt, to se jmenovalo ST Čeština, což byla lokalizace ST, aby to psalo háčky čárky, to v té době jako počítače neměli. Jedním z projektů, který se nám povedlo s Ondřejem udělat byla taková malá výuková hra, jmenovalo se to Pexeso. Myšlenka byla, že se tam učíte cizí slovíčka, takže párujete vlastně český slovíčko s cizím slovíčkem. Byla to taková pěkná hříčka, relativně rychle udělaná. Určitě je to blízký tomu, co Bohemia Interactive dneska chce, protože my se snažíme dělat hry, které nejenom jsou jako zábava, ale přinášejí nějaké poučení, říkáme škola hrou, byť to původně byla divadelní hra, tak pro nás je škola, hru, škola počítačovou hrou, toho se nějak držíme, k tomu se asi v tom povídání ještě můžeme dostat, takže Pexeso byl takový zajímavý, e, zajímavý menší počin. A k tomu byl další software, tehdy pod hlavičkou Suma, což byla přes dívka toho mýho bráchy Ondry, e, byl software na hudbu, Componium, to mě v té době hodně bavilo, na počítači tvorba hudby, takže jsme na to měli vlastní software. Dokonce i ten software té prodejny, pak jsme si vyvíjeli vlastní, jmenovalo se to depozit a bylo to docela fajn, pak to mělo i čtečku čárového kódu. I ten jsme prodávali, myslím, že jsme prodali asi tři kopie nějakým dalším prodejám v Praze, takže jsme byli takový rozkročený. V té době se člověk toho nebál a dělal kde co, to byly 90. let a takový jako divočejší. Takže já jsem v JRC úspěšně dělal prodavače a Zajímaly mě naše hry. Protože jsme byli věrní fanoušci Atari, tak následoval poslední tehdy počítač, což jsme ještě netušili od Atari, jmenovalo se to Atari Falcon 030. V podstatě to bylo takový Atari Amiga, kde to mělo multimediální čipy. Bohužel ten procesor byl poměrně pomalej, což mě mrzelo už tehdy, ale zároveň to mělo docela zajímavý parametry. Takže tam jsme se rozhodli, že uděláme tu hru, která takzvaně udělá díru do světa a to byla hra Gravon. Gravon nakonec se rodil trochu déle, než jsme si mysleli. Já jsem taky mezi tím byl povolán do služeb tady končící armády už České republiky. Mezitím z Československa se staly dva samostatné státy, Česká republika a Slovensko. Tady nějakým způsobem končila armáda České republiky nebo Československá lidová armáda v podstatě jako už byla v troskách, řekněme, tak do, těch, do toho rozpadajícího se organismu mě ještě si odvážili jako povolat a já jsem tam statečně nebo hloupě, ať si to každý přebere, nastoupil a stal jsem se tam vojáčkem na různých pozicích metaře a jiných dost důležitých pracích. Rozebírali jsme pak nějaký jako raketové instalace okolo Prahy a bylo to jako zajímavý zase zkušenost jako z jiného renku. A mezi tím teda Ondra doma dělal furt Gravona a toho jsme chtěli vydat, což pak prostřednictvím firmy je RC Gravona jsme vydali. No to byla jako jedna noha, druhá noha. Vlastně vývoj těch her se bez JRC a bez toho zázemí, toho biznisu dělal velmi těžko. Takže já jsem pracoval v JRC jako prodavač, pak jsem se snažil věnovat marketingu, dělat nějaké reklamy, dělat nějaké akce a do toho teda konečně prosadit se s tou hrou. Takže Gravon vychází a je to export na západ. Ta stejná paní, která nám pomáhala dovážet ty krabice s těma hrama ze západu, tak nám pomohla prodat ty krabice s tou naší českou hrou na západ. Já si nejsem jistý, ale skoro se domnívám, že Gravon je úplně historicky první česká hra, která se prodávala skutečně seriózně na západě. Jo, já jsem nenašel žádnou starší hru. Takže jsme v roce 95 a Gravon dobývá západ. Výjdou recenze, relativně pochvalný, prodá se teda strašně málo kusů, což má ale i nějaký objektivní důvod, který bych nazval konec Atari a Atari Falcon jako naprosto neobvyklá platforma i na tom západě. Ale my jsme byli fanoušci a ta hra byla pěkná, jedná se o třírozměrný simulátor vznášedla, což je sice pozorhodný žánr, ale v té době spíš se člověk přizpůsoboval tomu, co dokázal z té technologie dostat, ale troufám si říct, že to bylo jako revoluční, protože na PC v té době 3D hry už začínaly být, ale tohle se vedle nich hrozně nemuselo stydět. Mělo to hlavně dynamickou denní dobu, bylo to plně simulovaný, takže byl to opravdu simulátor se vším všude, jak má být. Nevýhoda asi byla největší, ta, že to neběželo zas tak plynule, takže to bylo dost těžké. Hrálo se to třeba dneska hráči se hádají, jestli 100 snímků za sekundu je dobrý, nebo potřebují 200, nebo jestli 60 stačí, tak v té době se bavíme, že to bylo třeba 6 snímků za sekundu, ta hra pro představu. Ale Gravon opět naleznete uvnitř hry Tejkon Mars, takže kdo si chce zahrát Gravon, tak může v Tejkon Mars. Takže Gravon je přelom. A do toho přichází ten dravej rozmach vůbec počítačových her. PC, které byly strašně drahé, tak se blížejí do dostupnějších řekněme, dostupnějších vrstev a hlavně objevují se herní konzole i tady v naší části světa. Takže herní konzole, které na západě vždycky byly silné, tak začínají i tady být docela jako patrné. Takže se ten trh proměňuje nejenom, hobisti, kteří programují na počítačích a třeba hrají na domácích počítačích, ale lidi, kteří prostě jenom pařejí na herní konzoli. V té době i Atari začalo dělat herní konzoli, jmenovalo se to Atari Jaguar, což teda nakonec díky JRC a panu Pavlíčkovi se podařilo získat vývojový kit, takže jsme chystali Gravona pro Atari Jaguar. Tomu nakonec tečku udělal definitivní konec Atari. Hra nevypadala špatně, ale nikdy nebyla vydaná na toho Atari Jaguara. Do toho přišla věc, která se jmenovala 3DO, herní konzole na CDčka, velmi zajímavý počin. Nicméně, řekněme, furt se čekalo, co bude takový ten převrat. Byly i Sega dělala celkem zajímavý konzole, Nintendo, ale ty se tady v této části světa tak úplně neprosadily. Ale jako dá se že blesk z čistého nebe přišlo Sony PlayStation, který, myslím si, že teď jsme v roce 96, který opravdu jako natrhlo prostě gatě všem. Jo. To se do dneška zůstáváme jako, řekněme, rozum stát, jak Sony, který přišlo z jiného oboru, dokázalo prostě vyrobit hardware, který skutečně jako překonával všechno ostatní. To znamená, měl 3D grafiku s texturama, běželo to dobře, bylo tam asi CDčko si myslím, ale myslím, že jo, že to ještě DVDčka nebyly, mělo to CDčko a prostě ty hry to byla úplně jiná liga. Takže PlayStation v podstatě, řekl bych, zahájil novou éru hraní a hraní na konzolích specificky. Jo, takže to v té době, aby firma třeba z východní Evropy, my jsme, byť jsme střední, ne západní Evropa, to je taková jako kulturní vložka, že jo, stále neúspěšně. Se snažím ohrazovat proti termínu východní Evropa otázkou, co je víc na západ, jestli Vídeň nebo Praha. Jo, ale ta geografie není úplně silnou stránkou moderních lidí, takže nás řaději mnohem víc na východ, než by vůbec odpovídalo. Každopádně v té době třeba získat vývojový kit PlayStationa do Evropy, takzvaně východní, bylo vyloučený. Obecně, jako my jsme se netěšili nějakému většímu respektu na tom západě, e, považovali nás za trošku jako za ostalí primitivy, zhruba jako e, a Borat, tak takhle zhruba si představili život tady. Jo. Takže rozhodně jsem dostat třeba možnost vyvíjet na konzole nebylo. Takže co dál? A tady zkrachovalo, váhali jsme, protože PC v té době ještě nám nebyly úplně vlastní, byť se tam začaly objevovat celkem pěkné hry. Tady stojí za zmínku z té větve toho biznisu naprostý zlom herního biznisu v České republice, který se zase povedl prostě Slávkovi Pavlíčkovi ERC a řekněme, že se měl tu čest se v tom nějak motat, takže jsme vydali hru Duke Nukem 3D, ale mohli jsme ji vydat tady a vyrábět ji v lokální kopii. To je schoda náhod, kdy vlastně velká hra, Žádná západní firma by nám nesvěřila vůbec nic v té době. Ale tohle pocházelo ze scény takzvaného shareware. Takže kanálama toho šerveru, my jsme byli schopni získat licenci a prodávat tady hru s velmi dobrou marží a taky za nižší cenu. Takže jsme naprosto jako měli konečně takový ten průlomový produkt herní, který tu scénu jako posunul úplně někam jinam. Duke Nukem 3D byla super hra naprosto na PC ještě v, v DOSu a prodáli se tu jí rozhodně desítky tisíc kopií, což v té době, kdy se hry prodalo stovky kopií, no na naprostý zlom, ale ten zlom byl větší i z jiného důvodu. Ty západní firmy, my už jsme měli najednou argument a byli jsme schopni říct, hele, můžete sem dovést tu vaší krabičku a nebo nás nechat tady vyrábět v češtině manuál a českou krabičku a dát nám nižší cenu, protože v té době byl obrovský rozdíl mezi kupní silou lokálního člověka a západního. V té době, když jste vyjel na ten západ, tak krázem, všechno bylo pětkrát tak dražší. Takže hra, která stála nějakou cenu v dolarech, tak tady byla opravdu jako nedostupná. Stála třeba 2000, což dneska řeknete, stojí taky. Vím, že vzhledem prostě k inflaci dneska 2000 úplně co je úplně něco jiného, než tehdy 2000. Tehdy to byla třeba polovina vašeho měsíčního platu. Jo, takže, nebo mzdy. Takže DukeNukem 3D, to je, tuším, nějaký rok 96, a tam. Tam se lámaly obě, obě ty větve, v obě ty koleje. Takže ta větev toho herního biznesu šla velmi nahoru a dá se říct, že nakonec JRC v tom brutálním konkurenčním boji porazilo toho svého arcirivala Vision, což mohlo být pro některé překvapení, protože JRC byla taková skromnější firma, řekněme na venek, ale považuji to za velký, jako velký zlom. Takže my jsme se v herním biznesu v České republice nakonec stali dominantním, až téměř monopolním subjektem na trhu. Měli jsme prodejny, dováželi jsme všechny ty výrobky, distribuovali jsme je, takže velký obchod. Byli jsme jako významným hráčem, byť na malém rozvíjejícím se trhu. To bylo jako poměrně zajímavý, ale já jsem skutečně se viděl víc v tom vývoji, než v tom herním biznisu. V té době jsem ještě dělal hodně lokalizací, hodně jako věcí okolo, takže kromě Vlastního vývoje jsem se tady snažil, aby bylo co nejvíc her s českými manuálama a s českýma krabičkama, protože to byl způsob, jak zlevnit tu hru, takže těch her, pak už byly desítky, tak to už byl takový cvrkot, jako to byly nějaký hry, jako je MDK, nevím, jestli se někdo dneska vybaví, ale byly to super hry a mohli jsme je dělat do čes... Některé firmy byly prostě vstřícnější, některé byly méně vstřícný. Jako... Některé firmy dost nedůvěřovaly tomu, že my je neokrademe, v podstatě. Jo? Takže některé firmy naopak viděly, že místo 100 kusů prodat třeba 3000 kusů je trochu jiný biznis. Byť za, to, za ten kus dostanou třeba třetinu, ale je to desetkrát víc peněz. Jo? Takže už to začínalo nabývat nějaké obrátky a začínali jsme se etablovat na trhu. Já jsem teda v roce 1997 Slávkovi Pavličkovi řekl, že už ten marketing a tohle dělat prostě nechci a že už se budu naplno věnovat vývoji počítačových her. V té době jsme to nazvali JRC interaktiv. a takový první počin JRC Interactive bylo, že se nám podařilo domluvit vydat Spellcross od Caldronu. Společně s firmou SEI vlastně ta hra vyšla pak v zahraničí. Myslím si, že vyšla v roce 98. Jo, to tak nějak to bylo. Takže výprava jako mě a Davida Durčáka, ještě tehdy Mariána Ferka a myslím, že tam byl ještě Ekinox, Maťo Horňák, jestli si správně vzpomenu jeho jméno, tak takováhle výprava takzvaně východu Evropanů vyrazila prostě do Londýna. To bylo jako fascinující, úžasný, na druhou stranu šokující, ale užili jsme si to do určité míry moc. Spellcross vyšel, takže Nějak v podobně v té době jsem nabízel do zahraničí i tu naší prvotinu, tehdy pod názvem Poseidon. A zhruba v té době, toho roku 98 to zaujalo firmu Interactive Magic, která řekla: Hele, vydáme to prostě celosvětově. Ta doba tehdy jiný možnost, jak dostat hru do světa, nebylo, než bez, přes vydavatele. O to byl jiný svět, všechno bylo jinak, všechno bylo pomalejší, internet. Ne, že neexistoval, ale začínal. Jo, to je taky dobrý vidět, že vlastně v té době ten svět zdaleka nebyl tak propojený. V té době ještě, já nevím, existovaly cla, koruna nebyla tak úplně směnitelná, jo. spousta věcí byla úplně jinak. Jazykově, no o tom vůbec nemluvě, že jo. anglicky to tady moc lidí neumělo. Já jsem teda uměl pár slovíček, ale byla to bída, jo. takže. Jsme se vysloveně snažili prosadit na západě s naší hrou tehdy pod názvem Poseidon. Tam si vybavuju jeden z prvních článků o Poseidonu v nějakém americkém serveru, kde doslova psali, že nějaká parta ve východní Evropě slezla ze stromu a našla tam počítač a začala tam vyvíjet 3D hru. Tak se říkal, dobrý, tak nevím, proč si takhle nás představují. Ale snažili jsme se, snažili jsme se a nebáli jsme se, dá se říct, jako čelit nikomu, no. takže s tím e, po Spellcrossu vlastně nastávala další fáze, kdy jsme chtěli vydat hru Poseidon, ten vydavatel americký říká, hele Poseidon to je nějaký strašně slavný film v Americe o nějaký lodi, něco jako Titanic, já jsem to vůbec neznal, mně se líbil název Poseidon a oni, že to je úplná blbost. Přišli teda, že se to budeme jmenovat Flashpoint, což dobrý, jako proč ne. Takže jsme to začali propagovat jako Flashpoint. Chystalo se to k vydání. Já jsem teda se podíval po prvý do Ameriky, po druhý do Ameriky a myslím, že i po třetí. A po třetí už jsem tam se jim vetřel na stánek. Na toaletě jsem si vždycky navlík specná z uniformu a šel jsem tam tlačit naší hru. Vždycky jako cílem těch vydavatelů bylo nás pokud možnost neviditelnit a tvářit se, že to je jako jejich produkt. Takže já jsem měl cíl opačný a už jsem byl drzejší, takže v té ruské uniformě jsem tam prostě tlačil tu hru. A v tom roce 99 na té výstavě E3 bylo vidět, že ten Flashpoint by mohl mohl jako zaujmout. Bylo to dost jako napřed technologicky, bylo to unikátní hra, hodně lidem tam spadla čelist, nabízeli nám, že nás přestěhou do Austrálie s celým týmem, ale to nebylo úplně na pořadu dne. A my jsme řekli, dobře, sami to nějak uděláme. Jenže, co se nestalo, firmu Interactive Magic koupil, ona teda zkrachovala v podstatě, ale její část koupil, koupil Ubisoft. A vypadalo to, že Flashpointa bude vydávat Ubisoft. Což bylo takový složitý, protože Ubisoft je firma francouzská, která to vydavatelskou činnost dělala z Kanady, a Kanada měla pro ty evropský vývojáře zastoupení v Londýně. Takže vlastně dva lidi v Londýně, co nás měli na starosti, byli super. Myslím, že Flashpoint se jim hodně líbil, hodně nám i k tomu řekli zajímavých věcí. Myslím si, že tomu věřili absolutně. Tak ty hlásili do Kanady a Kanada hlásila do Paříže. Rozhodovalo se v Paříži, ty řekli Kanadě, co se má stát, ty to řekli do Londýna. Takže bylo to dost zadrhlý. A do toho Ubisoft, což samozřejmě Nemůžu říct, že to byl ten jediný důvod, ale troufám si, že to tam roli asi hrálo. Přebíral firmu Red Storm a jejich hru Ghost Recon. A oni to prostě chápali, že Flashpoint a Ghost Recon je to samý. Oni nebyli ne úplně schopní to rozlišit. Jo? Což hra to byla ve skutečnosti dost odlišná, ale budiš. Takže oni nám pak řekli, hele, my vás prostě nechceme, končíte. V té době Slávek Pavlíček byl dostatečně odvážný na to, že s náma do toho šel a řekl, hele, ne, vyplatíme je. To byly nějaký tisíce dolarů, což nebyly rozhodně jako malé peníze a prostě dáme to. Dokonce jsme sem dovezli, dotahli motion capture v té době a řekli jsme, ne, my to prostě dáme, uděláme tu hru. Takže dřeli jsme od rána do večera, bylo nás prostě pět, šest, pak sedm a byli jsme odhodlaní to za každou cenu dát. Taková krize nastala když už to nějak nevypadalo, a my už jsme teda řekli, my už jsme úplně zoufalí, vydáme to v České republice, nějakým zvláštním řízením osudu se povedlo domluvit tank, který jsme převáželi z té základny někde, myslím, z Olomouce do Plzeňského muzea nějakého tanku. Mohli jsme si ho půjčit na Invex, takže jsme na Invexu měli tank. To je taková vtipná pro mě historka, kdy jedu v čele takzvaně konvoje, a on to byl jeden tahač s tankem a jedna dodávka, já ve svým stříbrným třídveřovým Hyundai krásným pidi autičku, který sice bylo něco jako Trabant, ale bylo to takový svižný žihadilko a teď tam přijde ten vrátný, jako unavený, a říká, jako co tady děláte, ten idet, ten je v květnu, teď je Invex a já říkám, no to je v pořádku, já tady mám seznam exponátů, tady je prostě 40 písíček, tohleto, tohleto a tank, to je 55, no, školu, to není možný přece, to nesmí se. Tak nakonec po nějakým diskuzích s nějakýma ředitelama a tak dále, tak jsme tam mohli vystavit tank. Já jsem teda tam seděl na tanku, prezentoval Flashpoint. Bylo to takový jako krásný období v tom smyslu, že věřili jsme si, že ten svět dobijeme, netušili jsme, že to třeba taky nemusí být. Prostě ta sebedůvěra byla poměrně značná. Jo? Takže Flashpointa jsme ukazovali na Invexu a byli jsme rozhodnutí, když se nepovede najít vydavatele, vydáme to prostě v České republice do krabiček a nějak, nějak to prostě dopadne. Pak v létě následujícího roku se nějakýho preview chyt, chytlá firma Codemasters, napsala už e-mail, v té době už internet se rozvíjel, což spoustu věcí strašně usnadňovalo, že se jim to líbí, jestli se budeme bavit, tak jsem řekl, že rádi a prostě podařilo se podepsat smlouvu s firmou Codemasters a chystat vydání... O Flashpointu, oni si přáli, aby si to mělo Operation Flashpoint, tak v Česku jsme to vydali jako Operace Flashpoint. To jsme si vymínili, protože už jsme ty plány měli, že si to tady vydáme, tak jsme si vymínili, že českou verzi si tady prostě my vydáme. Oni nám to jako v rámci té smlouvy umožnili. My jsme si ji vydali jako Operace Flashpoint s částečným českým dubbingem a chystali jsme to velký ten průlom do světa. Takže pak už je to jenom práce, práce, tam asi jako vždycky je to nějak nahoru-dolu. Jediný, co stojí asi za odbočku, je, jak se dynamicky rozvíjela nejenom jako herní konzole, ale i hraní na PC. Tak tam zásadní zlom přinesla 3D akcelerace. Jo? Ten 3D obraz vykreslovat je poměrně specifická disciplína na určitý věci, co se týče nějakého přenášení velký, relativně velkého objemu dat a počítání. A ten procesor, byť byl už docela výkonný v té době myslím, že se bavíme, že byl nějaký Pentium 2, třeba řeknu 300 MHz, tak to opravdu pořád výpočetně nestačilo na tu 3D grafiku. Ale objevily se 3D akcelerátory, které ve skutečnosti primárně sloužily hrám Jo, a přenášely technologie, které byly předtím v těch pracovních stanicích velice drahých, opět přenášely do toho spotřebitelského segmentu. Úplně první 3D akcelerátor, který trošičku se chytnul, tak to byl Matrox. Tuším, se to jmenovalo G200 nebo G400. To si teď nejsem jistý, který z nich se chytnul v těch hrách, ale e, dá se říct, že první 3D akcelerovaná hra, kterou jsem opravdu jako si mohl zahrát, byl. Tomb Raider, což byla nádherná hra, ta mě strašně bavila a do té doby, když člověk hrál nějaký Duke Nukem 3D nebo Duma, tak ty hry se hrály v podstatě v takzvaných jako spíš Voxloví grafice, bylo to dost hrubý. Jo, no dneska už si to lidi nepamatují, ale bylo to dost hrubý. Ten Tomb Raider, ten šel prostě do už modernější poligonový 3D grafiky a Ono v tom rozlišení 320 na 200 jste pomalovaně neviděl ty páky, které jste měl mačkat. Jo. Takže v zásadě ten 3D akcelerátor udělal jedinou věc, že to běželo 640 na 480, takže už relativně jemný a hlavně mnohem plynulejc. Takže zážitek z Tomb Raidera na e, Matroxu to bylo úplně jiná, jiný level. To už zase překonávalo ten PlayStation, si troufnu říct, jako výkonnostně a parametrama. Tam. Relativně rychle, ale se objevil jiný revoluční výrobek, který se jmenoval 3dfx, což vysloveně, kdo v té době chtěl hrát dobrý hry, koupil si kartičku do počítače 3dfxo a ty hry vypadaly úplně skvěle, protože co to ještě přineslo bylo, že ty pixely těch textur přestaly být čtverečkový, ale byla tam takzvaná interpolace, která vlastně vám z toho vytvořila takovou iluzi toho skutečného obrazu. Takže 3dfx to byl zlom, troufám si říct, jako na poli počítačových her. A my jsme v té době dělali 3D hru. Sice jsme v první chvíli řekli, uděláme něco jednoduššího. Ta hra se, ten pokus se jmenoval Rio Grande. Bohužel úplně dochovaný není, ale je dlouho, dlouho bylo na internetu, možná někde by se to ještě zprovoznilo. Bylo to letadílko, který lítá nad řekou Rio Grande, ale byl to vlastně klon hry River Raid, což je hra od firmy Activision, což je taky jedna z firm, která na herním trhu je dlouho, řekněme, už od těch prvopočátků. Je to snad jeden z prvních výrobců her mimo těch výrobců toho hardwareu. Takže to jsme chtěli jako klon, ale brzo jsme zjistili, že je to hrozná nuda a že mnohem zajímavější byl ten Gravon. Takže v podstatě jsme začali dělat Gravona pro to PC, což byl později ten Poseidon a později ta operace Flashpoint. Takže ty základy jsou v tom Gravonu, ale nakonec se to podařilo dodělat v tom Flashpointu. A tam skutečně ty 3D akcelerátory byly zásadní, ale dřív než my jsme to dodělali, tak kromě 3D fixa se objevila nový žralok na herním trhu těch 3D, 3D, zobrazovačů a to je firma NVIDIA, kterou teď asi znáte, protože teď se prosadila i v jiném oboru čipů pro tu takzvanou umělou inteligenci, a to tom radši říkám strojový učení, tak prostě NVIDIA dneska je snad na z nejhodnotnějších společností na celém světě určitě nejhodnotnější technologická, se dá říct. Jo. Takže v té době NVIDIA začínala tím, že dělala 3D karty pro pařany na PC. A ta karta už se tehdy jmenovala GeForce, myslím, ta první, která byla fakt dobrá, ale předtím byla nějaká NVIDIA Riva, tuším, která se pokoušela. Ale teprve ta GeForce, ta GeForce byla zase Karta, která zválcovala úplně svými parametra má to 3D fixo, což relativně pak brzo 3D fixo mělo problémy, Nvidia si ho koupila a bylo po 3D fixu. Ale Flashpoint v roce 2001 vyšel ještě s nativní podporou 3D fixa, ale dá se říct, na poslední chvíli se tam dodělávala podpora GeForce. Takže 3D fixa byly rozšířený, GeForce byly podstatně jako výkonnější, byť tam softwarově na straně Windows to úplně nešlapalo tak dobře, ale... Zásadně na obou těch hardwarech, který v té době válcovali 3D grafiku, Flashpoint běžel. Flashpoint vyšel v červnu 2001. To vypadá tak, že pošlete hru tomu vydavateli přes upload, že jo, v té době modemem. Myslím, že jo, tak to v podstatě bylo, no. Takže jste uploadoval nějakou rychlostí, ta hra měla 500 mega třeba, což bylo jako v té době velký, to někam posílat přes internet. Konečně jsme to dodělali, já jsem to poslal, řekněme, že je 6 ráno, tak si jdu lehnout, že jo, teď mě ve 12 zvoní už mobil tehdy Nokia, že jo, tak mě zbudí a teď mi tam říkají, že musíme něco udělat, že to prostě v 17. misi končí černou obrazovkou a už to nefunguje. Jo, takže já po tom, co jsem předtím čtyři dny nespal, že jo, tak se nějak zvednul, sednul jsem do toho svého žihadla, pokusil jsem se volat kolegovi, který dělal ty scény, což je Vojtěch Novák, který se pak pohyboval vlastně v herní branži na tvorbě nějakých videoprogramů, takže ho můžete znát, tak ten dělal scény do Flashpointa, toho se mi zbudit nepodařilo dohonit, tak jsem tam jako naštěstí našel, co tam bylo za chybu, opravil jsem kacenu, přebal jsem to, poslal jsem jim to a modlil jsem se, aby to tentokrát bylo dobrý. No, takže jde to do krabiček a vy čekáte, že o 14 dní, 3 týdny, co se stane. Myslím, že pak už je nějaký 22. červen 2001, takže teď to je pomalu 23 let, je to, no, asi jo. Vychází Flashpoint, v té době jediný, kde byly relativně brzo data, byla Velká Británie, kde byl takový systém, který sledoval prodeje v těch obchodech. Flashpoint první, že jo, v prvním týdnu, takže to už jsme asi tušili, že to bude dobrý. Tak to bylo dobrý, byl to jako <laughs> absolutní hit. Číslo jedna na celém evropském trhu, byť americké vydání bylo plánované až na, list, na, na, září, pardon, na září, nebo na konec srpna, ale rozhodně kámen ze srdce nám spad veliký, prostě flashpoint číslo jedna na PC v celé západní Evropě, hra, která skutečně jako se prosadila. Takže tady ty pralidi z východní Evropy dokázali udělat hru, která nějakým způsobem překonala tu běžnou americkou produkci. Pro nás to byla samozřejmě satisfakce, protože ty roky práce a roky v podstatě jako strádání a odříkání nakonec přinesly ten efekt, což se ne vždycky podaří. A určitě tam byla i ta satisfakce vůči těm e, za mě jako zbytečně arrogantním prostě američanům a obecně jako západňákům, kteří se nás dívali prostě svrchu, jo, tak ta, i, i, ten, tahle úroveň jako ty emancipace tam pro mě hrála určitě velkou roli, protože prostě člověk si říkal, my tady tak dřeme a nic z toho, oni řekněme, jsou šikovní, ale přece my to taky dáme. Jo. Takže jsme se snažili jako vůči ním vymezit Úspěch to byl veliký, získali jsme teda pak cenu docela významnou na Game Developers Choice Awards. Eee, 2002 jsme dostali studio roku. Druhý za náma byla nějaká firma Remedy z Finska, který vypadali, že to si myslí, že to dostanou. Myslím jsem si taky spíš myslel, že to dostanou oni za hru Max Payne, ale dostali jsme to my, takže jsme tam převzali cenu v Americe. V září reflektorů, úplně jiný svět, tak nějak začala éra Bohemia Interactive. Jo. My jako to jsem tady úplně neříkal, ale Bohemia Interactive bylo celou dobu propojený s JRC, ale změnilo se to v roce 1999, kdy se to formálně osamostatnilo, ale pořád v té době Bohemia Interactive ještě se používalo jako, jako label pro vydavatelství počítačových her. A pro ten vývoj jsme měli takzvaný Bohemia Interactive Studio. Jo, v určitý okamžik ten, ta distribuce šla si vlastním směrem, my jsme si šli vlastním směrem, distribuci nakonec převzali nějaký investoři, vytvořili z toho firmu Cenega, což mělo být Central European Games, Cenega, a Bohemia Interactive značku, my jsme si chtěli stáhnout prostě na ten vývoj a už to zůstalo ve vývoji her. To propojení s tou distribucí bylo relativně těsný, řekněme, až do toho roku 2001, i pár let potom, tam za zmínku ještě v té mojí dráze herního vývojáře rozhodně stojí odbočka před Flashpointem v té době té krize, jak se mluvil o tom tanku, tak se mi naskytla příležitost účastnit lokalizace prvního NHL do češtiny, takže jsem měl do Vancouveru asi na pět týdnů dozorovat a opravovat a testovat NHL, který vyšlo poprvé v češtině, což bylo velmi zajímavý. A pak ta krize, ona ještě nějakou dobu trvala. A takže tam jsem si vymyslel takovou zajímavou odbočku, což je hra Pohádka o Mrazíkovi, Ivánkovi a Nastěnce. Svým způsobem se na to pišnej. Ta hra vznikla relativně rychle s, s klukama z Kentaury. Hlavní grafik je Karel Matějka Kodl, který je taky prostě velice úspěšný herní vývojář. Teďka má BZD, což asi znáte, což je super hra, ale to je prostě člověk, který zase s těma hrama jako vyrůstal. A jsem moc rád, že jsme měli toho Mrazíka, což je takový neobvyklý počin pro nás. My jsme vždycky dělali hry spíš pro dospělí, spíš pro kluky. Mrazík byl hra, která byla prostě pro děti, pro holky s českým dubbingem. Myslím si, že v České republice je Mrazík do dneška docela známý, což jsem pišnej, a ta hra je prostě podle mě povedená. Ta vyšla totiž dřív než Flashpoint. Zmínil to, protože skutečná jako prvotina Bohemé Interaktiv se dá říct, že je Mrazík. Ale jasně, ta díra do světa, ta teprve byla s Flashpointem. Hra, kterou znáte jako operace Flashpoint, tak tu jsme začínali dělat opravdu v malém týmu, kdy k Ondřejovým, mimo bráchovi a mně se přidal ještě Honza Hovora, pak nakonec ještě Jirka Martinek a pak i dalších pár vývojářů, Petr Pechár, ale Honza Hovora byl jako hlavní grafik té hry, takže tohle bylo to jádro toho týmu. My jsme dělali hru Poseidon a toužili jsme prosadit se do světa. Název Poseidon, právě jak už jsem říkal, Interactive Magic se úplně jako nelíbil, vymysleli Flashpoint. A ten Flashpoint to se nějakým způsobem chytlo, ale když Interactive Magic zkrachovali, tak my jsme se chystali pak vydávat tu hru, nevěděli jsme, co bude dál a název Flashpoint, tak úplně my jsme si nebyli jistí, jestli ho můžeme použít, nemůžeme použít. Jednu dobu jsme tomu říkali Flashpoint 1985 status quo. A pak už to bylo takový úplně jako nejistý, takže jsme dokonce uvažovali o názvu status quo. Ale tam opět ten kulturní segment byl jiný. My jsme kapelu status quo tak úplně tady neznali, ale jejich hit You're in the army now, to zase tomu britskému vydavateli se taky úplně nelíbili, takže pak právě Codemasters řekli, hele, bude se to jmenovat Operation Flashpoint. Takže název Flashpoint 1985, případně název Status Quo, se neujal a skončilo z toho Operation Flashpoint, operace Flashpoint. Je dobrý se v tom čase trošku jako rozhlídnout, co se, co se, tak jako dělo. Takže v té době už, už se začala prodávat herní konzole PlayStation 2, která zase posunula možnosti konzolí jako na nový level a my jsme byli stále jako, řekněme, uzamknutí v tom PC. Pak firma Microsoft se začala chystat dělat Xbox. Eh, objevily se videa ze hry, která se jmenovala Halo. A tady už doufám, že už po těch letech to eh, můžu, můžu i říct, že jeden z těch vydavatelů který jako se zajímal, že by třeba vydal Flashpoint a nebyli to code masters, ale byl to jeden z těch největších herních firm, tak nám poslal jako rozbor toho Flashpointa s tím, že to vydávat jako nechtějí, že to jako je blbost a že, že v té době už dávno na PC bude hra Halo a vedle hry Halo my vůbec na tom PC jako se nechytneme, že to je jako marný a ještě, což se tak jako zase říkám, je to spíš taková uražená ješitnost tvůrce, ale pak mě zpětně pobavilo, protože jeden z důvodů bylo, jakože, co to je za blbost, že tam umřete a napíše se vám tam nějaký blbej citát, co to jako je, co to jako si představujem, že jo. A my jsme si mysleli, že to je velice fajn a pak vlastně tohle to převzalo Call of Duty od nás, tak mě to pobavilo tohleto. Ale jako hra Halo nakonec vyšla, vyšla na Xbox, který jsem měl tehdy dovezený z Ameriky to hraní bylo úžasné, ta hra Halo fakt se mi líbila, ale rozhodně to vůbec nebyl Flashpoint Killer a vůbec to nebylo na PC v té době, takže se trošku mýlili a samozřejmě chytli se asi za nos pětně, když viděli ten mega úspěch toho Flashpointu, ale to prostě patří k věci, že jo, biznis je plný jako omylů a křižovatek, vždycky je to rozhodnutí, který nějakým způsobem definuje, co bude dál, takže Halo jsem hrál v, v té době kdy víceméně, myslím, že Flashpoint vyšel o pár měsíců dřív, ale Halo se mi strašně líbilo. Měl jsem dovezený Xbox a měl jsem k tomu adaptér, protože americký Xbox byl na 100, 120, že jo? A ten adaptér, bylo to zajímavý, já jsem to tehdy úplně nevěděl, co se děje, ale prostě, když se hrálo třeba 4 hodiny, jak se přehrál adaptér a vyrezetovalo se mi to. Takže to by mělo ještě druhou dobrodružnou vložku včas to vypnout. Ale rozhodně Halo byl jako defini, defin, definující žánr pro ten Xbox, byť Xbox se úplně nechytno, ale my jsme, my jsme, taky se rozhodli, že budeme dělat Flashpointa na Xbox. Tam jsme hrubě to podcenili, my jsme si mysleli, že to třeba za půl roku, rok jako sportujeme. Nakonec nám to trvalo zpětně za to neuvěřitelné čtyři roky, ale není to tak, že ty čtyři roky jsme jenom portovali, portovali Flashpointa na Xbox. My jsme ty čtyři roky naplnili i spoustou jiných věcí. Zaprvé teda já jsem se oženil a dá se říct, že jako se, jsem začal mít i rodinný povinnosti, kromě toho, že jsem mohl 24 hodin denně vyvíjet a hrát, tak jsem ještě hrál ten skutečný život do nějaký míry aspoň. A v podstatě kromě toho, že jsme teda portovali operaci Flashpoint na ten úplně první, první Xbox, což bylo v zásadě téměř PC, ale poměrně pomalý a hlavně mělo hrozně málo paměti. Což jako bylo dost zásadní rozdíl oproti tomu, jak Flashpoint fungoval. Tak jsme kromě toho tak nějak nesmíle říkali, co bude dál, tak k tomu se můžu Vrátit trošku k té naší cestě, kdy jsme si šli vyzvednout tu cenu Game Developer's Choice Award. Gabe Newell mi ji předával, já jsem tam mohl lámanou angličtinou poděkovat. A my jsme si udělali takový výlet po Americe a my jsme v té době moc netoužili dělat válečné hry a jako rozhodně ne po zbytek života. Takže my jsme spíš chtěli dělat něco jiného a v té době jsme si vybrali, že bychom dělali hru z divokého západu. A i proto jsme si udělali jako, jako round trip po Americe, aby jsme si to tak nakoukali. Samozřejmě ty naše romantické představy byly poněkud jiný, takže návštěva indiánského nějakého getta nebo vesnice vypadalo to úplně jinak, než jsme si to představovali, že jo? bylo to jako vlastně pozoruhodný, prostě běhali tam bosky děcka, běhali tam psy, bylo to jako relativně spustlý, ale zároveň ne u každého toho domu bylo to obrovský fáro, prostě offroadový, největší, nejsilnější motor. Prostě trošku jiná kultura, ale nějakým tím autem z půjčovny ne. Offroadem jsme sjeli někam k tomu Grand Canyonu, zažili jsme tam různý zajímavé dobrodružství. A celá ta cesta teda skončila lehce neslavně, protože já jsem nějakým způsobem na nějakém parkovišti, když jsme jeli zpátky a měli jsme pak druhý den snad na letiště nebo ten samý den, tak se mi povedlo, že jsem nějak přišel o peněženku a vopas, Tam teorie se liší. Já si myslím, že mi ukrad romský kapsář na záchodě, který tam byl s dítětem. Zlý jazykové tvrdí, že můj brácha ji vyhodil i s odpadkama z jídla z tácu, kam jsem si to odložil do, do odpadkového koše. To už se jako nedozvíme. Každopádně zajímavý bylo, že na na tom konzulátu se ukázalo, že pracovala paní, která mě znala jako dítě, protože její manžel se přátel s mým tatínkem, takže to bylo docela vtipný, že jsem tam narazil na paní, která si mě pamatovala jako malý dítě. Takže náhody, náhody určitě správně se dá říct, že neexistují, ale náhody existují a jsou to prostě náhody a v tom je ten život jako kouzelný a ať si myslíme, o osudu, co chceme, tak vždycky nás umí překvapit. Takže tohle bylo jedno z těch překvapení. A pak jsem se teda o pár dní později vrátil do Evropy a tak nějak jsme trochu tápali s tím dalším vývojem. Takže nakonec ten tlak, aby jsme dělali pokračování Flashpointu, byl velký. My jsme teda se rozhodli, že Protože taky, byl to jako takový brand, že ty Codemasters to chtěli jako vytěžit maximálně. Oni sami si začali dělat datadisk, jmenoval se to Red Hammer, my jsme na to strašně jako narávali, plivali špínu, protože nás to vlastně štvalo, že oni dělají datadisk naší hře a oni tomu tak nerozumějí. Myslím si, že hráči byli podstatně schovývavější, ale to tak je, že ten autor je strašně jako zaťatej, co se týče toho vlastního díla. Jo. Takže oni docela rychle spíchli Red Hammer, a my jsme dělali Resistance, což vedl Viktor Bocán, taky dneska, řekl bych, slavný herní vývojář, který jako e, s náma dělal tu Resistance a ten datadisk pak vyšel o rok později po Flashpointu. Kromě toho vzniká taková pozoruhodná jako odbočka, e, kdy jsem se nejdřív tady setkal e, s Davidem Lagety, což je taky do dneška jako relativně zajímavá postava herní scény a tady prostě v malostranské besedě v Praze jsme vypili dvě lahve slivovice a rozhodli jsme se, že kromě herby bylo dobrý dobít ještě svět vojenských simulátorů, nebo jako v armádách prostě, že by mohli oni cvičit v tom flashpointu, že to je super nápad, takže jsme říkám, posílení tou slivovicí jsme se cítili, že to nebude žádný problém, tak jsme se dohodli, o budeme dělat prostě vojenský simulátory, proč ne, jako jo. Což teda vyústilo v to, že jsem měl do Austrálie, tam jsme v garáži začali vyvíjet to, co se jmenuje VBS, tehdy se to jmenovalo VBS 1, dneska už je to VBS 4, ta firma se dneska jmenuje Bohemia Interactive Simulations, tehdy se to jmenovalo Bohemia Interactive Australia, protože proč ne, že jo? <laughs> A tam v podstatě teda zase začaly být ty dvě koleje, kde my už jsme z té herní distribuce dávno odešli a Cenega ještě dělala nějakou vydavatelskou činnost, si myslím, takže my jsme byli taková jako odbočka, ale já jsem se vydavatelskou činností nezabýval, já jsem se zabýval opravdu, dá se říct, věcma okolo Flashpointa, což byl datadisk, Flashpoint pro Xbox, pak už teda začalo se rýsovat, že se bude nějaký pokračování, ale do toho právě vzniknul tenhle zajímavý další pokus prosadit se v nějakém jiném sektoru trhu. Takže ty síly byly relativně jako vyčerpávané na více frontách, ale ono to mělo i docela důležitý, důležitý aspekt pro, řekněme, rozvoj nebo vůbec přežití Bohemia Interactive, protože, jak už jsem zmínil, Flashpoint pro Xbox nám oproti plánovaným šesti měsícům zabral čtyři roky, a do toho jsme vyvíjeli nakonec pokus o pokračování Flashpointa. Hodně to definoval Honza Hovora v nějakém smyslu, který měl obrovskou ambici technologickou a že jsme pořídili 3D scanner a snažili jsme se to udělat jako úplně nejlepší na světě, co se týče grafiky a všeho možného. V podstatě dá se říct, že dneska už jsme tak nějak se dostali tam, kde jsme tehdy chtěli být, ale vemte si, jaký byl tehdy hardware, jaký by byly možnosti naše. Takže myslím, že jsme jako Tehdy poprvé jsme tak trochu asi narazili na nějaké limity, že jsme prostě nezrealizovali ten sen. Minimálně zrealizovali jsme ho v tom čase, který by byl vůbec pro jakýkoliv vydavatele jako akceptovatelný. Takže vznikala hra Game 2, která byla zajímavá v tom, že chtěla, chtěla byť, byť jsme si řekli, zůstaneme vojenská, vojenská hra, tak jsme si řekli, ale uděláme to trošku jinak, bude to víc jako roleplaying, bude to prostě víc RPG, bude to víc o tom o té postavě, která zažívá ty příběhy. Snažili jsme se tam o strašně moc inovací, takže jako všichni postavičky sledovali ten svět, vy jste se jich mohl ptát na to třeba, co tam viděli, nebo kolik je hodin, postavička vám řekla, kolik je hodin, jaký bude počasí, Zkoušeli jsme ji jako rozpoznávání řeči. My jsme prostě obrovskou ambici být jako inovativní, rozbítelný prostředí. Honza Hovora tam vyvíjel systém pro vegetaci ještě s Vladimírem Nejedlým, který se jmenoval Linda tehdy, jako aby jsme měli dokonalý stromečky, lístečky. Zase trochu to trpělo tím, že to bylo obrovsky náročný hardwareově, takže ty scény z Game 2 najdete už v obrázky, tak řekněme, jsou podobný, jako dneska třeba má Arma Reforger, ale v té době ono to běželo třeba 2-3 framey za sekundu, což nebylo jako hratelný. No. Game 2 původně měla být hra z moderního válečného konfliktu, kde by působili americkí vojáci a ruský vojáci. Mělo se to odehrávat teda vlastně jako na celý země kouli, symbolizovaný těma třema různýma prostředíma. Jedno bylo jako pouštní, jedno bylo jako, že řekněme, ta východ, východoevropská zóna, jedno byla nějaká ta pacifická. Co tam jsme se hodně snažili udělat to jako takový jako RPGčko, kde každou věci můžu sundat, oblézt, ale dokonce jsme tam chtěli mít i kompletní fyziku, takže když člověk sundal helmu a položil ji na kopečku že jo, ze svahu, tak se mu skutálela dolů do údolí. Moc jsme v té době ani nepřemýšleli o tom multiplayeru, že jo, ono ta fyzika je skvělá v singleplayeru, playeru, ale v multiplayeru Zase je to úplně jiná jako dimenze obtíže, jo? takže to je taky. My děláme hry, které jdou hodně do široká, takže kromě prostě single player zážitku musíme přinášet i multiplayer zážitek, hra více hráčů po síti. To je vlastně zase jiná disciplína. Jo? A do toho ještě se snažíme dělat tu tvořivou platformu, takže vlastně přinášet nástroje pro to, aby si tam člověk dokonce vyráběl vlastní věci a dokonce vlastní hry, takže to je takové jako, To, co je pro nás obtížné, je, že děláme jako obrovsky rozsáhlý, obrovsky rozsáhlý díla, který jako se snaží dělat všechno. A paradoxně v nich je jejich síla a částečně jejich slabina. Jo? Ale málo kdo něco takového dělá. Takže, protože je to fakt strašně náročný. Jo? Takže nám to trvá pět let a víc udělat hru, což je prostě šílený. <laughs> I ekonomicky, i jinak. No. A Game 2 je příklad té hry neúspěšný. Těch neúspěchů máme za sebou celou řádku, ale jistým úspěchem bych řekl, že tak Game 2 se nakonec jako zhmotňuje, aspoň v těch jiných hrách. Zatím tu jsme, zatím dobrý. A i ty jiné jako neúspěchy, většina z nich nakonec někde ten úspěch přinesla, byť třeba mnohem později. Jo. Takže ten první Flashpoint pro Xbox v roce 2000 na konec 5, který se vyvíjel od roku 2002, tak přinesl streamování textur. Což zase dneska už se nad tím nikdo jako asi třeba nutně nepozastaví, ale to byla tehdy naprosto jako revoluční technologie. Prostě hra nemusí zavést všechny ty data rovnou do paměti, ale v průběhu hraní dočítá z hardisku texturu a posílá ji do grafické karty už v té době, protože už byla grafická karta, a tím pádem může mít svět, ve kterým je těch textur mnohem víc, než se vleze do té paměti té karty. To samo o sobě je docela jako složitá jako technologie, která zabrala hodně času. A celý Flashpoint se díky tomu vešel do čtvrtiny operační paměti. Tehdy jsme se bavili o tom zase. Dneska člověk vlastně nechápe. Jo, to je, dnešní počítač má třeba 16 GB, nebo i 32 GB, nebo i 64 GB. Xbox měl 64 MB. Samozřejmě to bylo tisíckrát víc, respektive 1024 krát víc, protože samozřejmě megabyte ne, není to stejná soustava, jako používá v našem světě, ale e, zjednodušeně řečeno tisíckrát větší paměť než Atari 800. A dnešní počítač má zase zjednodušeně řečeno tisíckrát větší paměť, než měl ten Xbox. A na tom Xboxu běžel kompletní Flashpoint. 60, takže to byl velký počin a to vlastně umožnilo nejenom VBS, ale i ARMu, ARMu 2, ARMu trojku, dokonce do dneška ta technologie tu je s náma. Jo, takže takový jako neúspěch čtyřletého vývoje na jednom projektu se ukázal jako velký úspěch. A třeba jeden z prvků Game 2, tam byl takový hodně, hodně specifický editor, který byl i ve 3D, který se tak úplně pak nechytil mezi hráčema, ale ten se stal podstatným základem VBS 2. Takže ten eh, plně otevřený, modifikovatelný 3D, 2D editor, který byl takovou jako zajímavostí ty Game 2, tak ve hrách jste ho vlastně tak úplně nikdy nedostali, ale stal se základem VBS dvojky a na tom pak se stavěly ty simulátory. Takže hodně z těch našich neúspěchů se nakonec ukázalo jako úspěchy, ale až třeba po pěti letech no, nebo po deseti. Takže v tom je to jako specifický, pokud teda něco asi jsme projevili a bylo to jako, když si někdo může pídit klíčem k tomu úspěchu, tak ta vytrvalost si myslím, že tady hrála vždycky jako roli, protože my jsme, myslím si, jako prokázali velkou vytrvalost. Jo, že někdy, někdy až možná nezdravou, to já neposoudím, ale prostě my neumíme moc jako vzdávat se. Prostě učili jsme se za pochodu, učili jsme se hodně taky chybama, ještě do toho jsme udělali takový reálně naprosto jako šílený opět rozhodnutí, kromě toho, že jsme si teda otevřeli vývoj revolučního vojenského simulátoru v garáži v Austrálii, tak jsme se přestěhovali do nazvu to Chajdy, ale ono to spíš byla taková hacienda, původně rekreační středisko české pojišťovny, kterou najdete v některých pozdně socialistických filmech, ale speciálně hrálo to takovou štěk, ve filmu, co pak je to za vojáka, se tam ta budova myhla, takže to byla taková jako svérázná, svérázný rozhodnutí odstěhovat se do lesa z Prahy. Což samozřejmě pro některé chudáky z Prahy bylo velmi jako nepříjemný a obtížně strávitelný. Prostě šílený rozhodnutí nás provázely po celou tu dráhu. Já říkám, v jeden okamžik teda odstěhovat si firmu do Austrálie, a odstěhovací domníčku pod Brdy a rozvíjet dva obrovský megalomanský projekty s tím... My jsme se toho tak úplně nebáli. No, takže, takže, jsme si ale taky pak šáhli na dno. Takže bylo docela... Nakonec se ukázalo zásadní, že třeba ve chvíli, kdy ty hry už jako začaly docházet nám dech a i ekonomicky a i řekněme mravně v tom týmu už to začalo hodně skřípat, tak jsme Naopak zase v té době třeba byli schopni získat první kontrakty pro to VBS, kdy teda přišly nějaké peníze, které byly zásadní v té době. Takže nám třeba VBS naopak zachránilo krk jako podnikatelský třeba někdy v tom roce 2004-2005, tak bez toho bychom těžko tady dneska byli. No. Takže jako my jsme teda horko těžko dodělali Flashpointa pro první Xbox. Hra to byla výborná podle mě a bylo to jako naprosto fascinující, že ten Xbox to utahnul. Na druhou stranu samozřejmě hra to byla své rázná, velmi obtížná, speciálně pro konzolový publikum. E, recenze jsme dostali některý jedna z deseti, některý dva z deseti, některý sedm z deseti, některý devět z deseti, takže... Hold recenze jsou dost subjektivní, ale ta recenze jedna z deseti, ono se to svezlo, ono už končily ty Xboxové magazíny a byla tam rivalita v Británii mezi dvouma a ten jeden si vyhlíd Flashpoint jako důkaz toho, že ten druhý je naprosto neschopný. Takže na několika místech toho magazínu bylo o Flashpointu napsáno, ale recenze byla velmi stručná. A do dneška si to pamatuju, souhrn recenze bylo, je lepší být zastřelen ve skutečném životě, než hrát tuhle hru a jedna z deseti. Ale třeba australský časopis Xbox World, myslím se to jmenovalo, tak dal 92 snad procent, že to je vůbec úplně nejúžasnější hra všech dob, že to je vojenský simulátor, že to je prostě fascinující. Jo, takže to je... Horší bylo, že se to moc neprodávalo. Jo? Takže se prodalo možná 100 000 kusů. Ono totiž, my jsme taky vyšli v době, kdy vyšel Xbox 360, který to začal valcovat. Xbox tenhle vlastně šel velmi rychle z trhu Codemasters už asi nazřeli, že s náma je to fakt těžký. Oni měli práva k názvu, takže oni si řešili, jak budou jako vyvíjet, vyvíjet, ten flashpoint. My jsme už věděli, že už prostě takhle to dál nejde, takže jsme chtěli se od nich osamostatnit. Nakonec jsme se nějak jako domluvili, smlouva na Flashpoint končila, my jsme si šli svou cestou, oni si šli svou cestou. My jsme si potřebovali zachránit krk, VBS tak úplně to neutahlo, aby jsme mohli fungovat, takže jsme se rozhodli na rychlo. Prostě musíme něco udělat, a z toho vznikla hra Armet Assault, dneska Arma, Arma jednička. A víceméně jsme si opakovali to, co už jsme zažili. Když to jinak nepůjde, vydáme to aspoň v České republice, a tehdy teda jsme k tomu doplnili Německo. Armu jedničku jsme fakt na koleně v podstatě zbastlili z toho, co se dalo. E, vydali jsme ji, jakž tak, to běželo, bylo to spíš pro tu Flashpoint komunitu. Něco se prodávalo, ale jednoduchý to úplně nebylo. Pak jsme podepsali s firmou 505 Games, což je Digital Bros, to jsou Italové, že nám to vydají v západní Evropě, to nás taky nějak drželo nad, nad vodou, pak e, tehdejší jako Atari, což taky bylo zároveň Infogrames, což byli zase francouzi, tak ty už tehdy převzali brand Atari, tak nám jako to vydávali v Americe, tak to bylo takový vtipný, že jsme měli zase zpátky Atari někde napsaný. <laughs> Ale jako ta Arma jednička byla takový záchranný lano. Jo? Ta hra byla znouzectnost, v podstatě i ten název, Armet Assault se mně moc nelíbilo, Arma se mně hodně líbilo, ale všichni byli hrozně proti tomu, všichni prostě říkají, to úplná blbost, nemůže si já hra jmenovat Arma. Nakonec to byla Arma, protože nic jiného nezbylo, jo. takže zůstala Arma a my jsme rozjížděli Armu dvojku a to je právě ta zajímavost, my jsme strašně chtěli dělat konzolové hry a Arma dvojka původně jsme říkali, hlavně to bude na Xbox 360. A bude to prostě taková pěkná hra, ale na Xbox 360. Jo, tak na konci Arma 2 na Xbox 360 nikdy nevyšla. Prostě se nám to nepovedlo dodělat, aby to běželo. Ale dělali jsme na té verzi na Xbox 360, ale běžela moc špatně, jo, třeba 15 snímků za sekundu, a to už v té době byli lidi jako nevzali. Takže na konci byla Arma 2 na PC a tam se k tomu pojí ještě takové paralelní příběhy. Dva. Jeden je, že Tady prostě byly různý menší český týmy a zároveň, jak končila ta Cenega, tak pan Pavlíček měl tu chuť dělat nějaké vydavatelství. A protože prostě to dávalo nějaký smysl, tak jsme tu založili věc, který jsme říkali Idea Games. Myšlenka byla, že to je jako združení nezávislých vývojářů Independent Developers Association, to bylo Idea, Idea Games a že budeme prostě vydávat i menší hry, takže to byly studia jako je Black Element, Altar, kde prostě byli šikovní lidi a třeba Altar dělal potom Original War, dělal nějaký UFA, takže jsme se snažili těm hrám jako pomoc na světový trh a nějakým způsobem je tlačit, vydávat. A tam zase třeba je vtipná vlastně příběh, kdy z Altaru od nás pak odcházel Martin Klíma, který odcházel do Codemasters asi celkem jsme tušili, že jo, ale Martin Klíma říkal, ne, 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 já tam jdu dělat RPGčka. Jako. <laughs> pak tam měl na starosti produkovat umělou inteligenci do operace Flashpoint 2 od Codemasters. <laughs> ale jako oni se rozhodli, tím, to je takový oslý mustek, oni se Codemasters rozhodli asi relativně racionálně, že s náma to fakt jako je ne nevyspytatelný a že je to super brand. A že vezmou prostě hromadu peněz a postaví veliký tým a prostě udělají Flashpoint 2 a my ať si v podstatě. Jo. Takže to byla jako zajímavá doba, protože my jsme se opět ocitli v té roli toho Davida proti tomu Goliášovi. A my jsme dělali Armu 2 a oni dělali Operation Flashpoint 2, pak oni tomu říkali Dragon Rising. Ale v zásadě to byl zase opět ten brutální konkurenční boj jednoho proti jednomu, ale jeden velký, jeden malý a kdo z koho. Že jo? Takže oni jako rozjeli obrovskou, obrovskou reklamní kampaň. A to bylo vlastně docela vtipný, protože vydali první screenshoty a jako všem spadla čelist. Ty screenshoty byly nádherný, jo? ale ukázalo se, že to byl dost podvod a nakonec oni sami přiznali, že to byly target renders že to byly jako ne vlastně screenshoty, ale že to byly target renders, který ukazují, jak ta hra jednou bude vypadat. Ale na začátku říkám, strach nám to nahnalo, protože měli obrovský rozpočet, obrovský tým, jako násobně větší než my. A vypadalo to jako schopně. Jo, pak teda, když se začaly objevovat konečně první screenshoty ze hry, tak jsme měli jako euforii, protože jsme říkali, ne, my vypadáme prostě mnohem líp. Jinak oni udělali podle mě docela dobrou hru, ale my jsme, my jsme, jako se prali a my jsme chtěli tu naší komunitu udržet. Takže tam to spíš bylo o tom pro nás, jako aby Flashpoint komunita, protože to je to, co Flashpoint do značný míry definovalo, že kolem něj taky byla hráčská komunita. Jo, ta hráčská komunita, my jsme chtěli, to možná je důležitý říct, Flashpoint mít takové, že si tam lidi nejenom hrajou, ale že si tam i tvořejí. Takže můžou si dělat mise, můžou si dělat vlastní vozidla, vlastní zbraně, vlastní jednotky. Takže pro nás bylo naprosto zásadní, aby naše komunita šla s náma a ne s CodeMasters. A dost jsme se s nimi prali, aby se to povedlo. Takže nakonec přišel rok 2009, vydali jsme hru Arma 2. E, oni vydali, podle mě někdy relativně vokolo, ale už si nepamatuju, jestli předtím nebo potom, ale vydali ten Operation Flashpoint Dragon Rising. Jim to jakž takž uspělo, ale nebyl to zdaleka takový úspěch, jaký potřebovali a šli trochu jiným směrem do víc jako Call of Duty nebo takový jako akčnější her. Pak už ty střílečky přestali dělat úplně a my jsme teda jako udrželi Armu 2, aby Flashpoint hráči vzali Armu 2 jako to, že tam hrajou dál. Ta hra byla relativně ambiciózní, ale taky byla relativně zabugovaná a neběžela zase tak plynule v době vydání, ale měla v sobě některé jako pěkné prvky, zejména si myslím, že prostředí Černarus, to bylo jako nosný téma v armě dvojce. Já jsem to považoval za poměrně jako unikátní a možná jedno z nejvíc jako rozsáhlých a detailních prostředích vůbec v počítačových hrách, ale nějak to ty recenzenty nebralo. Jako v té době ještě herní byl dost významný. a Zas tak moc to neobdivovali. Jo. My jsme do toho dali fakt hodně práce, ale nějak se to nesetkalo s tím oceněním. Ale možná to se souviselo s těma bagama, taky s tím, že to nevěželo úplně plynule. Takže my jsme pokračovali po vlastní linii už. Tady ještě Armu dvojku jsme používali vydavatele, ale mezi tím už se rozjel s tým jako digitální distribuce a my jsme věděli, že tam potřebujeme prostě jít. Takže my jsme v té době taky provozovali v rámci Idea Games vlastní digitální distribuci, vyjmenoval se to Sprocket, jako konkurenci s týmu jsme si dělali, ta už dneska neexistuje, to už pak nedávalo žádný smysl, ale v té době jsme se snažili digitálně být schopný prodat napřímo zákazníkům náš software do celého světa, tím Sprocketem. A vlastně Arma 2 vyšla a celkem to bylo úspěšný, mezi tím VBS už se taky rozjíždělo, takže už jsme začínali jako mít nějakou trajektorii nahoru, ale pořád jsme byli relativně malá garážová firma. Důležitý moment byl, že po armě dvojce byla Arma 2 operace Arrowhead, k čemuž se váže ještě takový vtipný, kdy nás vlastně Codemaster se snažili právní cestou škádlit, že se nemůže hra jmenovat Arma 2 Operation Arrowhead, protože to příliš připomíná název Operation Flashpoint. Tak to jsem bral jako jenom legraci, takže to jsem reálně spíš hodil do koše, než že bych to nějak řešil a řekl jsem, tak pojďte. Tak jako, jestli chcete, tak pojďte. To už totiž bylo o rok později a tím, že jsme uspěli s tou Armou dvojkou, tak už mi to nenahánělo takovou hrůzu ty Masters jako uh, předtím. Takže už, už jsme byli pevnější v, v kramflecích. A co tam bylo důležité? Kromě toho, že operace Arrowhead šla jako do nějakého pouštního atraktivního tématu, tak se tam zlepšilo vykreslování v multiplayeru. Takže ta hra se stala takovou jako přijatelnější pro masového hráče v multiplayeru. Což teda o, o nějakou dobu později díky ty her, herní komunitě a ty otevřenosti ty hry se ukázalo jako docela klíčový, protože právě nad Armou 2, respektive tím vylepšením, který byl v operaci Arrowhead. K nám pak nastoupil v roce 2012 do Brna jako multiplayer designer na už oznámenou hru Arma 3 kluk, který se jmenuje Dean Hall z Nového Zélandu a měl za úkol dělat multiplayer režim pro Armu 3. Ovšem, on byl moder z Arma Community a dělal si mody pro Armu Community a protože Arma 3 byla ve vývoji, tak ho to tak možná nebavilo a trochu víc, než dělal to, co by měl dělat, tak dělal věc, která se později jmenovala DayZ. Takže on tady v Brně vlastně na bázi svých pokusů, což byly původně vojenský takový jako manévry pro větší počty hráčů, z toho udělal jako hru, kde bojujete proti těm zombie. Takže zombie hru na bázi Army 2 Arrowheadu. A to bylo zajímavé v tom, že relativně raná verze té hry, Nejprve to hráli hardcore arma hráči a strašně je to bavilo. Prostě ty milsim, jak si říkají, to jsou lidi, kteří jsou strašně seriózní v tom, jak hrajou tu armu, jak spolu kooperují, jak používají zbraně, jak se krejou, jak se chovají jako skuteční vojáci. Tak je vlastně strašně bavilo kosit ty zombie, a pro ně to byl svěží vítr, ale k tomu to začalo bavit i lidi, který armá normálně moc nebavila. Byla pro ně jako nesrozumitelná a najednou dostali do rukou zážitek, který byl jako simulátor, ale v podstatě přímo čarej, protože nepřítel byli zombie, případně jiní hráči a přežijte v tom simulátoru toho přežití. Takže se objevil mod simulátor přežití a to nabralo vlastní jako dráhu a strašně rychleji to nabralo. Tam Dneska se tomu říká virální, takže to bylo jako virální. Takže DayZ jako virálně byl mod pro Armu 2, který prostě se šířil. Šířil se jako lavinovitě a najednou Arma 2, respektive R.U.H. na tom Steamu, se začala prodávat jako násobně víc, než za celou tu dobu předtím. Takže to byla hra, která byla vlastně už dva až tři roky stará, ale díky tomu DayZ modu najednou nastartoval se raketový prostě vzestup těch prodejů a byl to v podstatě jako takový vždycky v tom herním segmentu jsou nějaký takový vlny. Tak to DayZ byla právě ta vlna, kdy vlastně hrál si DayZ, to bylo jako základ pro hráče tehdejší doby. Samozřejmě okamžitě všichni chtěli, aby to bylo na všech konzolích. My jsme samozřejmě absolutně jako nezvládali, takže bylo to jako divoký. Ale věděli jsme, že máme v rukou něco silného. Ale zároveň do toho my jsme dělali Armu Trojku. Takže my jsme opět byli jako rozkročený na víc nohou. Takže v té době se dělo strašně moc věcí. To byla jako doba jako nazvují zběsilá, až šílená. až jako nepředstavitelná. K tomu jsme ještě dělali hru Carrier Command, což byla konzolová takový jako podsta tomu starému Carrier Commandu. A do toho jsme dělali Armu 3, do toho jsme dělali VBS, a do toho se děly různé věci, které se normálně jako nedějou, takže tam jako jsme nakonec museli řešit věci, které běžně herní vývojář asi nezažívá. Dostali jsme se do nějakého centra dění, kdy vlastně na řeckém ostrově byly zadržený dva kolegové a byli tam nakonec zdržený ve vazbě v poměrně jako zběsilým ději, který se tam rozběh prostě na tom řeckém ostrově, což jsem vyníkem toho všeho do nějaké míry já v tom smyslu, že v roce 2008 jsem byl na tom ostrově na dovolený, myslím 2008. A říkám, hele, to je ostrov, který je jako stvořený, aby byl v našem engineu znázorněný. To je prostě ideální prostředí pro naší hru budoucí. A na konci jsme se rozhodli, že skutečně to uděláme. Takže Arma 3 celá se odehrává na relativně věrně stvárněným ostrově Limnos z Řecka. Původně jsme ho chtěli dokonce nazvat Limnos, chtěli jsme to mít jako poctu tomu ostrovu a v podstatě jako docela dobře znázorněný, samozřejmě v mezích možností Army. No ale každopádně, že jo, já jsem na ten ostrov rád jezdil, často jezdil a pak jsem měl takovou jako myšlenku, hele, ten T, t, ty kluci, nebo aspoň ten hlavní kluk, co dělá to prostředí, kde by se jaký zasloužil tady, tak jsem říkal, hele, jak si udělej výlet s manželkou tady na ostrov, podívej se tam, to bude super, že jo? A do toho se rozjeli nějaký jako pofiderní hrátky, děje, který se můžeme někdy jenom dohadovat, ale každopádně jako e, spustil, spustila se pak jako kauza, kauza limnost, kde jsme místo herního vývoje a dodělávání Uh, Career komanduje a úspěšného vydání jsme v podstatě bojovali uh, o vysvobození dvou kolegů, kteří tam skončili v té v tý šatlavě prostě řecký. A děli se věci jako mediální, takže jsme jako řešili to, jak vysvobodit dva chudáky Čechy, kteří jsou z zadržený s naprosto jako absurdním obviněním z nějaký špionáže a do toho v tisku se hráli nějaký jako informační hry, jako kdy člověk fakt si říkal, co to je. A samozřejmě jako byla to i nějaká hra o veřejný mínění, kde prostě představa, že nějaký dva tady hloupí český vývojáři vyzbrojený noktovizorama oblejzají tajný řecký základny a snímkují to tam, protože jsme magoři, kteří chtějí do Arma 3 znázorňovat takovýhle věci, tak to bylo samozřejmě celý absolutní jako nesmysl. Ale něco se prostě dělo, co jako nebylo standardní. No. Takže jsme pak se proměnili nějaký měsíce v takovou záchranou jako misi vysvobodit kluky, což nakonec teda vysvobozený byly, ale byly to asi tři nejtěžší měsíce, no, si myslím, jako v životě. No. Takže o tom jednou snad třeba by se dalo napsat nějaký román. Jako, že to jsou věci, které se vymykají úplně standardnímu životu, bych řekl, co se jako odehrávalo tak nakonec to nějak dopadlo, nějak jsme to přežili, asi ty šrámy si nesou všichni, každý nějaký svý šrámy z toho v období, protože to je prostě věc, kterou jako nelze, nelze jen tak jako zapomenout. No. My jsme teoreticky PUBG dělat mohli a měli, prakticky to prostě bylo naprosto nemožné. My jsme tápali už vůbec s DayZ a s Armou Trojkou. Všechno, co jsme se naučili, tak teďka chceme zúročit další jako velký hře od Bohemky, což pro nás jednoznačně by měla být Arma 4.